Už léta každý týden a letos je to v úterý od 5 hodin odpoledne, hraje v Příboře Loutkové divadlo. Loutkové divadlo má v Příboře svou stálou scénu, která byla založena v 80. letech jako součást tehdejšího M-klubu. Loutkové divadlo v Příboře už má dlouhou tradici a stále ji udržuje loutkář, herec, malíř a všestranně nadaný řemeslník i umělec Metoděj Beran. Já hraju divadlo od 59. roku minulého století. Začínal jsem na Jižní Moravě, pak jsem přešel do učení do Příbora a v 62. jsem nastoupil tady do Loutkového divadla ještě s Bordovským, Žárskou, Šitavancem. Bylo nás asi 18, sám učitel, že všecko postarší lidi. No jo, já jsem byl mladý mezi něma. Oni pak odešli a na mě to zůstalo. No. A tak od roku 1969 Loutkové divadlo v Příboře Metoděj Beran vede. Vede ho s kratšími či delšími přestávkami podle toho, jak velký zájem o účinkování v něm byl. Zpočátku se hrávalo v malém sále katolického domu. Známé autory jsem upravil, trošku zkrátil, ať to není natažené. No, většinou upravené hry. Šlo o klasické pohádky, které se dodnes dětem líbí. Většinou se hrálo s marionetami, javajkami, maňásky, ale také bylo na repertoáru Černé divadlo. Loutky jsem si vyráběl. Původně byly z Unanova, pak jsme si vyráběli sami. No. Něco šili ženy, že? A tělo, hlavu, boty, účesy jsem vyráběl, že? Po dostavbě M-klubu v městském parku dnes Neptun mělo Loutkové divadlo na počátku 80. let až 24 členů. Jedni vodili loutky, druzí jednotlivé postavy namluvili, bylo potřeba zvukaře, osvětlovače a hlavně nadšence. Čtyřikrát jsme navštívili Opavu, krajskou přehlídku, a umisťovali jsme se do třetího místa. Jednou jsme měli hru, kde jsme obsadili cenu diváka, cenu za loutky, cenu za režii, ale do Chrudi my jsme nejeli, protože to bylo proti totalitě. Tato hra Vodník a duše je na repertoáru divadla stále, stejně jako Sůl nad zlato, Pejsek a kočička a další. A hraje se pořád, i když jen se šesti členy. Většinou jde o rodinu, troufáme si říci ředitele divadelka Metoděje Berana. No, strávíme tu, když to spočítám, těch 14-16 hodin týdně dohromady jako členové. Právě teď v Loutkovém divadle, kdysi nazývaném Beránek, dávají každé úterý v 5 hodin v podvečer pohádku Sůl nad zlato. Vchod je z parku a jsou zváni malí, větší i velcí. A stává se, že někdy loutkoherci hrají i v dopoledních hodinách, a to dětem z mateřských škol z celého okolí.